OK, takže čau to lidi, já jsem Garakce, a vítám vás u dalšího videa a dneska tu opět máme Dead Island. Tak, minule jsme vlastně... Nemluv mi teď do toho, já se soustředím, kamaráde. Minule jsme vlastně udělali to, že jsme šli na tu benzínku a sehnali jsme benzín, aby jsme vlastně ty mrtvoly, co jsou tady na té záchranářské stanici, mohli prostě spálit. A jak tady koukám, tak tu máme nějaký další úkol, takže se ho hnedka seberem. A poněvadž jsme splnili ten úkol, tak si teďka můžeme začít povídat se Simonem a ještě jsme dostali dovednost jednu, takže se nám zvětšil level a já se hnedka kouknu, do čeho bychom to mohli dát. My bychom možná mohli začít investovat i do toho přežití, aby jsme ty lékárničky měli účinnější, ale já se ještě kouknu, co to máme, takže zezadu za pomocí zbraně, to je hodně dobrý s tím výskokem, takže vlastně tohle by bylo hodně dobrý kombo, kdybyste na ně šli ze zádu a ještě přitom skákali, taky vlastně zabijete skoro na jednu na dvě rány a je po nich. Ale to jsem moc nechci dělat, protože tenhle playstyle jsem hrál minule, když jsem tu hru hrál a jako sice je to overpowered, jste prostě strašně silný, dáváte velký damage, ale nebavilo mě to takhle za to hrát. Takže já zkusím teď trošku něco jiného, takže na tohle kašlem, možná až budeme mít víc těch bodů, jestli se teda dostaneme na nějaký vyšší levely a nebudeme je mít do čeho dávat, taky dáme do tohohle. Tak se koukneme, co tady máme. Snižuje spotřebu výdrže při užívání nebo používání ostrých zbraní. To by se mi hodně hodilo, protože vždycky mi dojde stamina. To zezadu jsem nechtěl. A co máme tady? Šance na krvácení. Šance na způsobení krvácení při kritickém zásahu ostrou zbraní. Ta šance na krvácení to platí asi jenom na nepřátelský lidi, ne na zombíky, takže to je podle mě absolutně k čemu. Takže si dáme, protože stejně budu asi střílet zbraní většinou a ne s nima bojovat na blízko, i když to se ještě uvidí. Snižuje spotřebu výdrže při používání ostrý zbraní. OK. Tak si vezmeme tohle, to se nám bude hodit. Potom bychom si mohli dát poškození ostrů. Tady to by bylo hodně dobrý a tohle je samozřejmě taky hodně dobrý, ten mistr nožů. Jo, ještě než teda začneme a promluvíme si se Simonem, chtěl bych vám něco říct. Doufám, že vás ty videa baví, jestli se na to teda někdo kouká, protože mě to baví teďka dělat a rád to dělám a točím teď skoro každý den. A chtěl bych vám něco říct. Já jsem teďka trošku naštvaný, nebo to není naštvání, to je spíš takový, jak to říct. Asi jsem trošku naštvaný, by se dalo říct, na Facebook, protože mi dal ban na Facebooku na 7 dní. Hned vám řeknu důvod, jestli vás to teda vůbec zajímá. Je to tím, že jsem týpek, který má rád trochu, nebo ne, že by jí měl rád, ale zajímám se trošku o druhou světovou válku, nejsem žádný expert, moc o tom nevím, že jo, samozřejmě nechci tady říkat něco, že mám vědomosti, jak nevím kdo, ale... Jde mi o to, že rád mám mýmy z druhé světové války, protože to jsou vtipný mýmy, jsou buď vojenský, nebo tam jsou i nějaký černý humor, víte co myslím, no a prostě za poustování mýmů jsem dostal ban na 7 dní. Už se to stalo teda předtím, jsem poustnul mým, dostal jsem ban na den, ok, v pohodě, to se dá vydržet. Nemohl jsem dávat lajky, psát komentáře, sdílet nic, dobře. Potom jsem dostal ban na 3 dny, ok. Sice nechápu, proč jsem ten ban dostal, protože to normální fotka z druhý světový, nebo s tematikou druhý světový, takže vy vlastně nemůžete teď ani postovat skoro nic z druhý světový války, protože to hned bude zabanovaný. Protože to asi jako kontroverzní téma, nebo já nevím, nechtějí to tam prostě. A nejhorší je na tom to, že je to ještě ve soukromé skupině, kde by to Facebooku mohlo být jedno. No a teďka jsem dostal 7denní ban. A nejhorší na tom je, že ne, že nemůžu komentovat, lajkovat a sdílet. Ok, to bych vydržel, ale já nemůžu psát ani na Messenger, oni mi zablokovali Messenger. Co já teď budu sakra dělat? No. Tak jsem si teď krásně vylil srdíčko, doufám, že vám to nevadí. A my se hneme dál. Tak, promluvíme si se Simonem. Tak co nám hezkýho řekneš? Počkej, proč si s tebou nemůžu promluvit, vždyť to mám tady v úkolu. Pomozte Mikeovi a Dominikovi. Aha, jo, promluvte si se Simonem, já jsem se tady spavnul a on vlastně říkal, že je rád, že jsme jim pomohli a tak, ale že stejně se budou muset přemístit asi do města, protože tady není nikde jídlo. Takže to jsem vám takhle zrekapituloval trošku. Já myslím, že to bude nějaká normálně animace nebo prostě jako nějaký rozhovor, ale nevadí. Tak se tady porozhlídneme. Tak počkejte, já se tady musím nějak uvelebit. A jdeme se tady promluvit s tím Mikem. Tak, on mi dává molotov, tak vemu ho. A jdeme se s ním promluvit, pardon. Aha.
They burn real easy. Get yourselves a couple of Molotov cocktails and you can burn up a whole mob of those motherfuckers. You bring me a couple and I can make you a few cocktails. Ok, klidně něco donesu. Sice to je úkol, který je snad do nekonečna, jakože to můžete mu nosit do nekonečna. Třeba prázdné flašky od whisky nebo od vodky, to je fuk, ok. Tak, máme mu donést 5 lahví s alkoholem, takže to asi není jenom tak. Tak já ještě to stohnu, protože vám chci něco říct. Říkal podpalte, nevím jak to máte vy, ale já to mám tak, že když hraju většinou nějaký hry, já teď řeknu teda třeba ten Dead Island nebo Dying Light a takový, a máte tam třeba, já nevím, právě ty molotovy, granáty a takový věci. Já jsem takový ten typ člověka, který to absolutně nepoužívá. Hodí ho občas, ale moc to nepoužívám. A nejvíc mě vždycky štve, když pak máte takový ty perky, stromy prostě a tam máte třeba strom a v tom je třeba 5 abilit prostě na vylepšení těch trhavin, že to dává větší explozi, větší poškození, větší radius, já nevím, jo. Nechápu to, já to nepoužívám, není to nic pro mě, nevím, jak to máte vy, ale to nevadí, tak jdeme dál. Dáme mu to rovnou ten alkohol, protože ho máme u sebe. Dobře, budu potřebovat prázdný flašky od whisky nebo od vodky, to je fuk. OK, no a co se stalo? Máme dvakrát molotov. Opravíme si zbraně, když už jsme u toho, jak na to koukám. A já jsem minule ztratil tu svoji mačetu. Ty jo, já jsem blbý. Já jsem si koupil za 300 doláčů, nebo kolik to bylo snad. To sice asi není moc, když teď mám 1800, ale já jsem ji vyhodil, nebo co? Já jsem ještě popravdě ten minulý díl nesestříhal, takže nevím, no. Takže tohle vyjde, nevím kdy. Čas zabíjet. Pomozte Mikeovi a Dominikovi. OK, tak Mike je asi hotovej a Dominik je kde sakra. Tak slezeme tady dolů. Ještě teda nejdřív se kouknem do obchodu, jestli se nám tam teda vůbec něco obnovilo, nějaký zbraně nebo něco takového. Potápěčský nůž a dvojitý nůž. No tak to nepotřebuji. Prodáme tady kuchyňský nožík, chcem trubku a potápěčský nůž, ty věci nemusím moc zrovna. A tyhle si věci opravíme. Kde je prosím vás ten Dominik? Ten je v majáku? Víte, co bychom teďka mohli udělat? Proč tady vidím tolik úkolů a nic moc tady nemám? Promluvte s Dominikem, jasný. To nepotřebujeme, získejte taky ne, najděte myšenka. OK, takže my co teď uděláme, co bude náplní tohoto dílu? Tak, sem zatím nepůjdem. Takže já se vemu auto, dojedeme sem, uděláme, doneste inzulín Lukovo bratru, půjdeme do majáku. V majáku určitě dostaneme nějaký nový úkoly a odtamtud se dá rozhodneme, co budeme dělat. Protože my bychom mohli jít už na tu pláž, ale tam se mi moc nechce, protože bych nejdřív udělal úkol, který je tady předtím a pak bychom to vzali cestou a ještě nemám žádný zbraně, no, takže to je taky super. Takže já tady opravím, nebo počkejte, já ještě půjdu do těch úkolů, ty se otevírají, nevím jak, Elko asi. A najděte, ne, inzulín, jo, tady to, sledujeme úkol, opravíme zbraně a jdem na to. Já se vám omlouvám, asi doufám, že vám to teda nevadí, že tady kecáme k něco, protože jsem strašně ukecenej, dneska zrovna. Tak tady máme to auto, o kterém jsem mluvil, že nám ho sem vždycky dá a vždycky se nám tady spavne. Tak já tady ještě vyberu věci, protože tady většinou bývají, nebo ne tady zrovna na tomhle místě, ale většinou v těch kufrech a tak bývají zajímavé věci. Tak my jedeme. Nevím, jak tenhle díl bude dlouhý, ale nechtěl bych to moc dlouhý. A zase, když se na to kouknu, co jsme udělali minulý díl, tak jsme v podstatě příběhově nic neudělali, jenom jsme byli na té benzínce a to nebylo nějak jako podstatný pro příběh, se mi zdá. Tak, OK. Jsem zapomněl, že to je auto. No. Doufám, že jsem teď nepřilákal akorát další. Tak koukejte. Tak my ho krásně přejedeme. Počkáme si, až se k nám víc přiblíží, aby jsme mohli přejet. A nebudeme s ním muset bojovat, ne? A nebudeme si muset ničit zbraně, já jsem totiž chytrý kluk. Tak, tak. Tam jsou ještě dva. Taky se zvedáte, kamarádi.
Jej to nez... co děláte? Střípněte. Jo, proč mi to ubralo zdraví, nevím. Tak, jdeme se prohledat. Proč to tady pípa, bliká, vem tady obvazy, vem tohle, to nemůžeme otevřít, škoda. Vypneme alarm a nevím, proč tady je puštěný. Tak, tady už asi moc nic není. Já nevím proč, ale jakmile tu hru nehraju třeba jeden den, tak já vždycky zapomenu úplně to ovládání a pak se mi to blbě ovládá. Tak my tady dojdeme do toho domu, doufám, že tady zase nenarazíme na miliardu zombíků. Co, já jsem tady slyšel zombíky. Jako popravdě já se kouknu asi do tady toho baráku, protože jsme minule nemohli jít, nebo jsme tady nebyli, se mi zdá. Tyjo, to už se mohla rozrazit. Tak tady to vypadá v pohodě. Možná tady bude někdo na záchodě, nějaký zombíček. Nikdo nikde. OK. To bylo celkem překvapující pro mě. Slyším zombíka, tak ten byl asi tady, no. Tak, o, na první pokus. Haha, nice. Jak jsem koukal, tak my už máme šestý level, což je super, a máme zatím zbraně na čtvrtém levelu, což moc dobrý není. Tak, 20 doláčů to brát nebudem, to nám je k ničemu, akorát by nám to zabíralo místo v inventáři a tak to jsem sem nemusel chodit, tady nic není. No, tady fakt nic není. Tak jdem zase pryč, no tak to jsem ztrácel čas. Tak co, jak to máme tady? Ty, já jsem inteligent. A co ty tady, se tady na mě rozběhne, nebo co? Jsi se rozhodl, že mě tady budeš otravovat? Nožík. Já doufám, že už brzo tady budou mačety a všechno takové zajímavé věci prostě. Tak to tady ještě prolezem, než za ním úplně půjdem se s ním promluvit. Já bych si mohl někam napsat, kolik, nebo ne napsat, pustit nějaký časovač, jak dlouho natáčím, protože já vždycky kecám a nemám absolutního šejna, jak dlouho jsem nahrával, nebo tak. Tak co kémo? Jsem zavřený v záchranářské budě na pláši, jsem obklopený na každém. Jasný. Jasný, jasný. Tak, počkat, ty nejsi můj bratr, musel tě poslat, že jo, děkuju, počkám, než se situace uklidní, počkám, než se vrátí Luke. OK, tak, co nám dáš? Peníze 257, to je velký obnos. OK, možná mu to pak, teď to bude možná muset říct Lukovi, že jsme to dali tomu bratrovi. A on říkal, ten týpek, že na pláži. Já vím, že někdo je tady. Tak co lidi, půjdem tam, půjdem tady takhle dolů na pláž a proskoumáme si to tady, mohli bychom, že ano. Tak jo, jdem na to. Já to zkusím tady horolezeckým stylem sko... Oh! Ryb, kolik jsme ztratili peněz? Protože tady jsou pokuty, když umřete. 217 doláčů. No to je vlastně, co jsme si teď vydělali u toho týpka 239, nebo kolik to bylo, no tak to je super. Kam nás to dalo sem. Tak to se nevyplatilo vůbec. Tak já teda půjdu po schodech, ježkovi oči. Tak vy jste i mrtvý tady, jo. Tak. A je po nich. A ty zbraně se ničí celkem rychle. Musím přiznat. Tak tady jsou další mrtví. Nice. Tamhle zombík, jo. Já už jsem se naučil kopat lidi. Jak můžete vidět. Konečně se mě zombíci nedotýkají. To znělo trošku divně. To přiznávám. Tak co? Co tady máme? Tamhle další zombík. Je tady něco zajímavého v té kabině nebo tak? Já nevím, nevím, nevím. A my možná tady asi nemůžeme ani projít. Já jsem sám šel zbytečně. Můžeme jít sem? Jo. Já jsem slyšel dalšího zombíka, já jsem si říkal.
co tamhle žive ještě. No fakt, že jo. A tady je bedna, to který nemůžu, osobní ide. Já nevím, jestli mám ty karty sbírat, protože si myslím, že mi jsou celkem k ničemu. A co, jde to tady projít? Tak já se zabiju u tebe, tyjo, když tady seš. A vemu se tady pádlo, nebo co to bylo. Protože mně se zdá, že to za chvilku rozbije. A radši budu mít náhradní zbraní, kdyby něco, že ano. Tak co, kudy půjdem? Tam na ten roh asi nemusím. A tady to jde po skálách, to jsem ani nevěděl. Tak to zkusíme, no. Kontrolní bod se mi tady ukládá. OK. Tam a zase zpátky, postup achievementu. Nice. Tak já si vemu když tak jinou zbraň, jak se to dělá kolečkem. Vememe si srp. Co mám tady? Osobní ID. Tady je zombík, já si říkal, že jsem někde slyšel, tak si ji zabijem. Jsem ji nemohl zabít. Tak. Samozřejmě tady je alkohol. Musím říct, že ta grafika se jim povedla, povedlo se jim i tady, jak to nazvat, prostě to prostředí v té pláži, v tom městě už si to moc teda nepamatuju, pak je vlastně ještě džungle a to jsou takhle tři různé oblasti, pak jsou ještě takové mini oblasti, ale tak ty tam moc nepočítám. Já tady na vás kašlu, tady vás zabít nebudu, já chci najít toho týpka, který je zavřený v té kabině nebo kde, jak potřebuje pomoc. Ale popravdě to moc nevypadá, že bych ho měl najít. Tady. Že by. Tak tenhle týpek na mě vyskočí, jakmile se tam dostanu. Vsaďte se. Tak to se mi teďka nepovedlo. Tak a ještě jednu teda, no dobře. No je mi to jasný kamaráde. Jsem čekal. Něco takového uděláš. Tak máme tu ovoce a další bednu, kterou nemůžu otevřít. No to si ze mě děláš srandu. A já vůbec ani netuším, jestli se to vyplatí. To je na tom to nejhorší, protože já bych si to třeba zaplatil nebo tak, že jo, ale proč bych to dělal? Akorát utracený blbě body. No nebudem to prozkoumávat, ty každou kabinku a jdem tady pomoct týpkovi, protože tady křičel nebo co. OK. Doufám, že mi potom dáš aspoň nějaký dobrý item nebo něco takového zajímavého. OK. Nice, to bylo dobrý kombo. No. Byl to Alfred, s kterým jsem si volal, asi jo. Peníze další, super, nevadí mi to vůbec. Tak co tady máme všechno, já tady to všechno okradu. Hop, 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 máme tu něco zajímavého, tady to nemůžu probrat, tady nic nevypadá, že by to bylo něco zajímavého. Tady se můžu dostat nahoru, ale pak bych musel pěšky a mně se nechce pěšky. Do háje. Tak co, máte tady něco vzadu v backstage, jak se říká, máte tu bednu jednu a druhou. 47, to bych si mohl vzít, to vypadá jak dobrá zbraň. A úroveň 3, no tak na to vám z kašlu. To bych musel jít až takhle. Jestli nevíte, co teď dělám, tak já přemýšlím, jak bych to měl obejít. Já se asi vrátím sem k autu, protože to bude lepší pro mě. Já nechci chodit, já jsem línej člověk. A bude to rychlejší, hlavně si myslím, že když se vrátíme k autu. Kontrolní blot, další, OK. Tady to nejde nějak vošulit, jak koukám. Ale můžeme jít do baráku, tak se tady kouknu do baráčku aspoň. Jestli tady něco zajímavého, zombíci to nevypadá, že by tady byly. Když na to tak koukám, tak náplň tohohle dílu je spíš takový prozkoumávání. Tak jsem kopil preventivně. Nikdo, nikde, tady nic není. Tak běžíme dál. Kam nás vede tohle? Jo, to je dobrý. Jsem tady viděl peněženku, vezmem jí. Já si normálně myslím, nevím, jak je to dlouhý, ale zdá se mi, že už tady je tam celkem dlouho, že bychom mohli dojít do majáku, pozbíráme úkoly, odevzdáme úkoly a ukončíme to. Sice jsme nic neudělali, v podstatě se mi zdá, ale nevadí. A potom, pokud tady budeme nějaký ten časovač, tak bychom si mohli dát něco jako, jak to nazvat,
třeba hodinkovou epizodu. To by vůbec nebylo špatný. Tak to by bylo. Proč se tam již ovládá tak blbě v tom autě? Dobrá. No, vy nakažený mě tady nechte, nenahánějte mě, vy děláte hrozný zvuky. Tak já to můžu vlastně projet tady tou džunglou. Tak. Tady předem zombíčka pro XP. To jsme nevzali. Ojojo, škoje oči, dobrý. Tak. Tak dojeli jsme zase doma, jako dojeli jsme do safe zóny. To je super. Tak. Vystoupíme, promluvíme se tady s týpečkem, který prodává, doufám, že má zase katanu nebo něco takového. Zdrcující srp. Dvojitý nůž, sekáček, koupíme srp za 1500. Co naděláme? Nebudu si to šulit sám pro sebe, ne? A to znamená, že ten náš srp prodáme, prodáme tu pobytou tyč, prodáme Auschwitzový lehký boxer, tak prodáme ho. Slabý kuchyňský nožík. Prodáme ho, budeme mít jednu zbraň, budeme jak vikingové. Nevím, proč jsem řekl, jak vikingové, nedává to žádný smysl, nevadí. Jdeme dál. Co pak máš ty týpku? Kdybys mi donesl nějaký jídlo, byl bych ti fakt vděčnej. OK? Vemem ho. A nic jsem nenašel, kamaráde, nic si dávat nebudu. Tak tady zase vybereme všechny věci. Hele, to žádáš nějak moc, to si myslím, že jsem se zvládl do džungle jít, no. Co tady, tady nic nemůžu vzít, tady není ani komp, jo, tady komp, tak ho vem, to napít jsem se zrovna nechtěl. Tak, my si můžeme promluvit s tímhle týpečkem, on nás tam pustí. Jestli Markus říká, že to jde, musíme to zkusit a zapnout, to jen doufám, že to neschodí elektrickou síť. My vlastně vždycky tu epizodu končíme takhle s nějakou ukázkou, co si vzpomínám. Minule jsme pálili těla, předtím jsme se snad dostali do majáků vždycky. Tak já jsem se napil dovolením. Díky, kamo. A dal jsi mi wrench, jak se to říká, francouzák v češtině. Hřebíky, drát. Zesilovač signálu. Nice. Izolační páska. Tak, co uděláme tady? Ten nepotřebuji opravit, takže se ho vylepšíme. 190, jasně, za kolik? 306, máme a to už dál nemůžeme, OK. Ten bude vypadat dobře, máme nějaký vylepšení? Nebo vytvořit tady jde. Tady všechno vidíte, tady na tupý zbraně všechno, takže já budu muset najít nějaký blueprint, nebo jak se tomu říká. No a máme jít nahoru ještě si promluvit na maják s tím týpkem asi, tak tam půjdem. Tak já jsem začal mít nějakou žízeň. Tak. Jasný, kámo. A zase jsme získali další úroveň. Jasně, ještě si s ním promluvíme. Maják je zase v provozu, ale musíme využít veškeré příležitosti. Pár lidí začalo stavit velký nápis Help. Pomoc na mítině poblíž, pak nás ale těž lidi odehnali. Přesně to jsem chtěl dělat v dnešní epizodě, ale nějak to nevyšlo. Šli jsme radši na pláž pomoc týpkovi, který se v rádiu ozval. Co na to říkáš? Samozřejmě dokončím to, žádný problém. Spustit. To uděláme hnedka příští epizodu. Dávaj na sebe bacha. OK. Tak co? Necháme si, nebo ne, utratíme to teďka, kašlem na příští díl, že ano. Tak, účinnost ostrých zbraní o 5%, 15%, trvanlivost, dáme si trvanlivost, aby se mi méně rozbíjeli. A je to. Tak, to je asi všechno, já děkuju, že jste se koukali na tenhle díl, doufám, že se vám líbil a mějte se krásně, čus.